Karlovarském kraji, území s mimořádným přírodním bohatstvím a dlouhou hornickou historií, probíhá transformace, jakou jsme dosud neviděli. Z míst, která po desetiletí živila průmysl, se stává prostor pro kvalitní život, inovace, vzdělávání a novou energii. To je strategický projekt Chytrá krajina 2030+. Envirocentrum Chodov je hlavním fyzickým uzlem projektu, kde se propojují technologie, data a vzdělávání do praktických řešení pro Karlovarský kraj. Vychází z aplikací a poznatků získaných v rámci pavilonu environmentálních studií Fakulty životního prostředí České zemědělské univerzity a přenáší je ve funkční podobě do regionu. Jde o moderní experimentální prostor, kde se propojuje hospodaření s vodou, úspory energie, digitalizace a vzdělávání. Monitoruje se zde vodní bilance, klimatické trendy i spotřeba energie v reálném čase. V biotopu se čistí voda, na biosolární střeše se vyrábí elektrická energie a všudy přítomné senzory přenášejí data do digitálního modelu území. Chodov jako demonstrační lokalita propojuje obce, školy i firmy a ukazuje, jak vypadá transformace řízená zdola. V rámci podpory vzdělávání na Technickém lyceu Avantech v Chodově se studenti budou učit pracovat s daty, programovat senzory a přenášet poznatky do praktických projektů. Díky systému Dual Enrollment budou získávat vysokoškolské zkušenosti už během studia na střední škole. Každý projekt spojuje teorii s praxí. Vzdělávání se stává motorem změny i základním pilířem chytrých krajin a obcí. Strategický projekt propojuje 3 demonstrační města. Chodov jako centrum vzdělávání, dat a udržitelných technologií. Mariánské Lázně jako město vody a zelené infrastruktury a Karlovy Vary jako komunitní prostory a datově podložené územní plánování. Každé město testuje jiné řešení, ale společným cílem je hydrologická bezpečnost území a regenerace krajin. Hydrologická bezpečnost je jedním z klíčových pilířů projektu. Díky senzorům a modelům můžeme předvídat povodně, sucho i dopady klimatické změny a předcházet či minimalizovat jejich nepříznivé vlivy. Digitální dvojče regionu propojuje přírodu, infrastrukturu i obce a umožňuje plánovat krajinu podle reálných dat, ne podle dojmů. Karlovarský kraj prochází sociální i ekonomickou proměnou. Mladí lidé odcházejí, obce stárnou, ale právě zde vzniká nový potenciál. Chytrá krajina 2030+ spojuje školy, obce a podniky, posiluje kompetence a vytváří pracovní příležitosti v oblasti vody, energetiky a digitalizace. Podporuje transfer znalostí a otevírá nové možnosti v době zásadních změn. Strategický projekt stojí na koncepčních základech operačního programu Spravedlivá transformace a konceptu chytré krajiny. Podporuje cíle klimatické adaptace, digitalizace, vzdělávání a transferu znalostí. Každý krok je měřitelný, každé rozhodnutí má svá data. Nejde o vizi, jde o strategii proměny regionu a regenerace krajiny. Chytrá krajina 2030+. Nová budoucnost Karlovarského kraje začíná tady.